Ahoj tesláci, jelikož se nám na technické podpoře občas objeví dotaz, že si nevíte rady, jak rozebrat poklicí pro multifunkční elektrický tlakový hrnec a horkovzdušnou fritézu Tesla Elite Cook K80 Deluxe, tak jsme si pro vás připravili toto názorné instruktážní video, kde si vše ukážeme. Máme zde tedy sundanou poklici. Na horní straně lze povytažením směrem nahoru sejmout páku ventilu pro uvolnění tlaku. Ze spodní strany poklice lze opět vysunutím směrem nahoru vyjmout nerezový vnitřní držák silikonového těsnění. Než to ale provedeme, zkontrolujte, jakým směrem je nasazený. Vyjmeme ho tedy. Z držáků lze sejmout samotné silikonové těsnění. Dále černá silikonová průchodka. Zde je to trošku obtížnější. A v poslední řadě zde máme modrý pojistný ventil se záslepkou. Sejmeme tedy záslepku. A z druhé strany nám vypadne modrý pojistný ventil. Na tyto dvě části bych dával velký pozor, při mytí se mohou ztratit, takže je dát ideálně na nějaké viditelné místo. Nyní zkontrolujeme, jestli jsou matice pro pojistný ventil a ventil pro uvolnění tlaku dotažené. V případě potřeby matici pro modrý pojistný ventil utáhneme klíčem číslo 19, matici ventilu pro uvolnění tlaku klíčem číslo 13. V případě, že vlastníte tlakový hrnec Tesla Elite Cook K70, je zde navíc ochranný kovový filtr, který je nutné stejně jako ventil pro uvolnění tlaku očistit. Nyní můžeme vše umýt. V tomto případě však nedoporučujeme používat myčku na nádobí, ale použít starý známý ruční způsob. Než jednotlivé komponenty vrátíme na poklici, doporučujeme kontrolu a vyčištění samotné poklice. Především otvory by měly být průchozí. To zjistíme tak, že se skrze ně podíváme proti světlu. Vyčištění pak zajistíme propláchnutím vody. Jakmile máme umyto, složíme vše dohromady. Vrátíme tedy páku ventilu pro uvolnění tlaku. Na nerezový vnitřní držák nasadíme silikonové těsnění. Je důležité nasadit ho tak, aby bylo rovnoměrně po celém jeho obvodu. Na držák dále nasadíme černou silikonovou průchodku. A celý držák nasadíme tak, aby střed tříramenného držáku mířil směrem z poklice. Což je myšleno tady toto. Držák nasadíme tak, aby kovová tyč nevyčnívala ze silikonové středové průchodky. Silikonové těsnění na obvodu by mělo přiléhat k poklici. V opačném případě by těsnění nemuselo důkladně plnit svou funkci a mohlo by dojít k úniku tlaku při vaření nebo poškození těsnění. Nyní vložíme modrý pojistný ventil uším koncem do otvoru poklice. Stisknutím modrého tlačítka si jej zablokujeme, aby nám nevypadl. A záslepku nasadíme na ventil tak, aby byla v jeho osazení. Je důležité, aby zůstala zachována pohyblivost ventilu. Pokud by se vám stalo, že některou z těchto částí ztratíte, tak nemusíte zoufat. Na našem oficiálním e-shopu Tesla lze všechny tyto části samostatně dokoupit. Tak ahoj u dalšího videa.